OK, jak už asi všichni víte, vytrhal jsem Ráného spolužáka ze školy v Minecraftu. Jenže tím, že jsem se odhal, tak nastal obrovský problém a to je ten, že on už 100% věděl, že jsem trospin. Konečně doma ze školy, zase po dlouhé době a... Počkej, tři zmeškaný zprávy od Jirky. A kdybyste nevěděl, kde je Jirka, tak Jirka je můj spolužák, ale... Lol, ty jsi trospin, já to věděl, ty to řeknu celé škole. Ha. Jak to zjistil? No jo, já jsem se vlastně odhalil. Lol, haha, Jirko, to bys neudělal. To bys fakt jako neudělal, protože pokud to řekne celé škola, tak to bude ten největší trapas. OK, lidi, tomu letá nesmí nechat dopustit, takže já se to pokusím nějak vyřešit a držte mi ta palce. Prosím, vem to. Prosím tě, vem to. No, halo, Jirko. Halo? No, kámo, já jsem to celou dobu věděl. Počkej, co jsi věděl? Že jsi trospin. Ne, Jirko. Já fakt nejsem trospin, věř mi. Já bych ti to řekl už první den ve škole, že jsem trospin, ale fakt nejsem. Ne, už nemá co na to tajit, protože jsem viděl to video. Ty jsi viděl to video? Ano. OK. Ale víc je odhalený. OK, no tak jo. Tak jo, Jirko. OK, a zítra se dozví všichni ve škole. Ne, Jirko, domluvíme se. Jsem teda trospin, jo, přiznávám se. Ale fakt, prosím, neříkej to nikomu ve škole. Fakt to nikomu neříkej. Uděláme to takhle. Jirko, poslouchej mě. Jirko, dáme si Minecraftovou výzvu o 10 000 korun. A pokud ty vyhraješ, tak ti dám těch 10 000 korun. Plus, to budeš moc říct úplně všem ve škole. Ale pokud to vyhraju já, tak to nikomu neřekneš. Vůbec nikomu. O 10 000, jo? O 10. No ne o 10 korun, o 10 000 korun, Jirko. O 10 000 korun. Ano. Tak jo, tak bereš? Já doufám, že to beru. Bereš? Samozřejmě. OK. Máš 10 minut na nachystání mapy, pokud ne, 10 tak minut? To všem řekl. Ano. 10 minut je hrozně málo, to nestíhám. Můžeš to muset stihnout, jak to všem řeknu, čo? Počkej, what? Co to bylo? Takže pokud teďka správně chápu, tak mám 10 minut na to, abych nachystal mapu s tou výzvou. Takže bych se asi měl dát do práce. OK, takže mám asi 10 minut, takže se budu muset hodně pohnout. A jo, jdeme teda na to. A jako možná si říkáte, ty vogo, trospin, že to není nic špatný, že to budou všichni vědět, jenže jako je to špatný. Protože představte si, že prostě úplně všichni budou vědět, že jste youtuber a budu za váma chodit pro fotky třeba ve výuce. Já už jsem si se asi 3 týdny odhalený, ale zatím se to vůbec nikdo nevšiml. Byl bych rád, kdyby tak zůstal, protože tohle mi může hodně pokazat moje plány, takže se budu muset asi snažit. Jak se dívám na hodinky, tak už mám asi jenom 8 minut. Pánebo, že tohle vůbec nestíhám. Takže tady bude nějaký ta přivítání. Jo, doufám, že to postačí a tady udělám nějaký dobrý parkour. Protože já mám pocit, že Jirkovi parkour vůbec nejde. Na začátek udělám něco úplně jednoduché, aby se říkal, ty vogo, trospě, to je tak jednoduchý, ale pak tam přijdou ty těžší skoky. Tak, tady už dám takhle první obskok a hned na to bude navazovat druhý obskok. Jinže jako říkáte si, ty vogo, trospě, obskoky, ty jsou hodně těžký, jinže tohle není konec. Protože hnedka po obskoku tady bude dvojitý obskok, jo, myslím to vážně. Tohle je jeden z nejtěžších parkourových triků v Minecraftu a dají ho jenom ti nejlepší Minecraftáči, takže třeba já. Tak a tady dám takhle finální obskok a tady už bude cíl. Jenže, pokud se správně dívám, to už mám něco málo přes 5 minut, takže budu potřebovat menší pomoc. Takže lidi, jelikož bych to normálně nestěl, tak jsem pozval svého kamaráda Jufise. Jufise je ten nejrychlejší vlader, který ho znám, takže Jufise spolu to muset zvládnout. Máme teďka přesně 5 minut, takže jdeme asi stavět. OK, lidi, takže profesionální vlader mi to pomohlo postavit. A řekl bych, že to vypadá celkem v pohodě. Měli jsme to fakt málo času, ale jako jde to, jo. A teďka jsem teda pozval toho spolužáka, abychom začali tu výzvu. OK, už je to 10 minut a Jirka zatím nikde, takže už by se teoreticky mohl napojit. Jo, tady je. OK, Jirko, slyšíš mě, halo? Ano, slyším tě. Kámo, už to bylo 10 minut a 5 sekund. Takže... 10 minut a 5 sekund, no Jirko, jde úplně v pohodě, že 5 sekund, kámo, to přece nebudeme řešit. Mám štěstí, že jsme kamarádi, přesně. Tak Jirko, jako za těch 10 minut jsme to moc nestihli, ale tady máš ty vogo nápis soutěž se spolužákem o 10 000 korun. A jo, platí to. Doufám, že umíš teda číst. Asi. Ano, umím. No a pojďte já semka. Já ti vysvětlím, jak to bude fungovat. Jsou tady 3 aktivity. První aktivita je parkour. A jo, to už jsi asi všiml. Prostě klasický parkour, nějaký dvojitý obskoky. Ale to určitě dáš, Jirko, ty vogo, jsi profík. No a potom je tady kvíz. Semka přijde pan rozhodčí, který nám dá každému 5 otázek a ten bude mít nejvíc bodů, tak vyhrává. A potom pokračujeme tady na souboj. Tenhle souboj se uskuteční, pokud to bude remíza. To znamená, že pokud já budu mít 1 bod a ty tak 1 bod. Takže Jirko, jsi připraven na to prohrát? Ne, nejsem. Já doufám, že jako měl bys 3, 2, 1, jdeme na to. Tak pojď. Jinak můžeme se hitovat, takže jako. No, OK, tak to jsem tak řekl. Jirko. Klídek. Hop, to bylo obskok. Nice. Jirko, ty to moc nedáváš, okay, už jsem skoro u cíle. Jsem viděl, Jirko, že tohle věru, že to bude prostě jednoduchá výzva. Dvojdej obskok úplně v pohodě na první pokus. Já můžu dělat dvojitý obskok. A máš to. A rychle. Ne, já jsem spál dolů. Jirko. To ne. Ne. Tak já jdu. Pane bože, já umřu. Jinak Jirko, pokud umřeš, tak už je konec a prostě vyhrává ten, kdo přežil. Takže se dávají taky bacha. Ne. Moc ti to nejde, Jirko, jako měl by se učit, jako. Jirka je totiž hrozný šprt ve škole, ale místo toho, aby se učil do školy, bys měl učit asi parkour, jak se na ní tak dívám. OK.
Tak pojď, tak pojď. Ty jsi umřel. Počkej, to znamená, že jsem vyhrál? No, kámo, měl jsi štěstí, že jsem vyhrál. Příště porazím. To není štěstí, Jirko, to je prostě skill. Tak Jirko, jakoby mám jeden bod a teďka jdeme na kvíz. Pokud vyhraju tenhle kvíz, tak už je konec a jsem absolutním vítězem. Pokud ho vyhraješ ty, tak budeme muset jít ještě do té arény a tam se utkat o pravého vítěze. Jo, tak, okay. Tak pojď, tak pojď. Hestrengo? Okay. Haló? Haló, co tu děláš? Pánové! Hestrengo, OK, nazdar, ty vogo, to jsem tady nečekal. Já vím, Hestrengo. No, to já jsem tady nečekal vás, ale pánové, co vy tady vlastně děláte? No, Hestrengo, že to víš, my tady hrajeme o 10 000 Kč plus o to, že Jirka všem ve škole neřekne, ty vogo, že jsem traspy, takže by to chtěl nějaký jednoduchý otázka, Hestrengo, jo? Dobrá, pánové, tak se prosím vás usaďte na svá místa a můžeme začít hnedka první otázkou. Dobře, dobře, Hestrengo, dobře, dobře. A Jirko, jako, ty se připrav na prohru. Takže, pánové, pravidla znáte, kdo odpoví první, má bod. Kdo bude mít první prostě nejvíc bodů, tak vyhrál. Dobře. Je to jednoduchý, můžeme začít. Takže ano. Připravte se, pánové. A první otázka. Co je nejmenší mob v Minecraftu? Můžu. Silverfishka. No, trospy skoro, ale to je špatná odpověď. Jirko, chceš odpovídat? Ano. Já si myslím, že je to baby turtle. A to je správná odpověď. To je správná odpověď, trospy, a Jirka získává první bod. Gratuluji. No. Hej, Jirko, uklidni se, ty vogo. Hej, Stringo, za to mu vem ten bod, za to, že mi utočí. Ne. Ale vůbec ne, trospy, takhle to tady nefunguje. Okay. Ale jako, neboj se, trospy, budeme mít druhou otázku a myslím si, že to by si zrovna mohl vědět. To už určitě dám. Tak pojď, Stringo, tak pojď. Tak, pánové, druhá otázka zní. Kde se narodil Noč? Ve Švédsku, ano. Trospy, je mi líto, byl si blízko, trefil si ze severní zemi, ale bohužel Jirka má bod, protože Noč se opravdu narodil ve Švédsku. Kámo, a vždy jsem to řekl zároveň s Jirkou. No, to tak není úplně pravda, Trospy, takže ne. Jirka má dva body. Kámo, ty si až srandu, Jirka zalez. Tak a můžeme pokračovat třetí otázkou. No a třetí otázka, musím říct, že bude docela složitá. Takže, pánové, připravte se. Třetí otázka zní, kde bydlí majitel Minecraftu? Ve Švédsku, to byl chyták, protože teďka ta otázka jako zazněla a to je to stejný, takže ve Švédsku, Hestrengo, ve Švédsku. Jirko, mám tě. Tak. No, Trospy, to si úplně nemyslím, protože tohle je špatná odpověď. Jirko, chceš odpovídat? Počkej, co? V Americe, ne? Ano, to je nespravedlivý. Protože Trospy, samozřejmě, já chápu, proč je tak odpověděl, protože Noč býval majitelem Minecraftu, dokonce ho i vytvořil, ale bohužel už stávají. No, dobrý, já Strengo, ty vago. Tak mi akorát řekni, že nemám bod. A Jirko, jako, já si myslím, že ty podvádíš. Fakt si myslím, že podvádíš. Že Strengo, zkontroluj ho, nemá nikdo nějaký telefon nebo nějaký tahák? Hele, pánové, uklidněte se, každý si sedněte na svůj židli, tak, prosím. Tak, pánové, a nyní si myslím, že můžeme pokračovat čtvrtou otázkou. Tak pojď, Stringu, tohle už musím dát kam, tohle už fakt musím, tři otázky jsem nedal, ale tahle bude moje šťastná, tak pojď. Pánové, čtvrtá otázka se týká nového updateu v Minecraftu, a to updateu 1.18. A tahle ta otázka zní, jak se jmenuje tento music disk? Other side. Ano, Trospy, ano, to je správná odpověď, Jirko. Jo, je to ono, Jirko, je to ono, nemusíš jako nic zkoušet, je to ono. Vyhrál jsem. Bohužel, Jirko, za tady tuhle otázku nemáš bod. Je to tak, Jirko, prosím tě, sedni si na své místo, Trospy, ty si sedni taky na své místo. No a můžeme pokračovat další otázkou. No a pánové, mám tady pro vás, no, pro někoho možná příjemnou a pro někoho možná nepříjemnou zprávu, protože, Trospy, bohužel, máme tady poslední otázku. Počkej, ne, Hestrengo. To znamená, že nemůžu vyhrát. Já jsem vyhrál. Ano, Jirko, to si vyhrál, ale ještě se posaď a tuhle tu otázku si poslechneme. Pátá poslední otázka zní, co by všichni měli udělat? Mít se ruce. To vím, ne žádný takový, Jirko, mít se ruce to vůbec. Všichni by měl dát odběr a zapnout si zvoneček, že ano, Stringo? Ano, přesně tak, to je správně. Yes, ty vogo, dva body, aspoň něco. No Trospy, ale bohužel tě to nezachránilo, protože máš dva body, Jirka má tři body a Jirka této soutěži zvítězil. No gratuluji, Jirko, je to teda 1-1, to znamená, že teďka jdeme rozhodnout o vítězi. Takže Jirko, tady je poslední část tady téhle challenge a to je souboj. To je duel 1v1. Tady máš věci, Jirko, vem si je. Tady jsem si už 100% jistý, že to nemohu pokazit prostě. No, uvidíme. No, uvidíme, jako já jsem si už teďka je to jasný. No, tak já na druhou stranu. Hestrengo, odstraduj nám to, jo. Už teďka Hestrengo mi řekni, na koho se vsázíš, že vyhraje. Trospy, musím říct, že si vsázím. No, jako je to těžký, protože vím, že Jirka je hodně dobrý v Minecraftu, jako.
Takže Jirko není vůbec těžký. Dobrý. Myslím si trošku, že tě Jirka porazí. Strengo, jako tak, to seš námil, určitě seš námil. No dobře, hele, uvidíme, takže pánové, připravte se. Strengo, ještě abych ukázal to, že si doopravdy věc, jak jsem si sundal jak chestplate, tak kalhoty. 3, 2, 1, start! Tak pojď, Jirko, tak pojď. Nemáš šanci, fakt nemáš šanci. Tak, hit. Hej, Jirko, počkej, domluvíme se, Jirko. Ne. Kámo, what? Si děláš srandu. Jednoduché. Neměl jsi sundat ten chestplate, lol. Jirko. No, počkej, ne, to není možné, Jirko, domluvíme se. Ne. Domluvíme se. Uděláme to takhle. Dáš mi ještě jeden pokus a zdvojnásobíme víru. O 20 000 dáme, bereš? Jo, a nikomu to neřeknu. Nikomu to neřekneš, pokud prostě teďka vyhraju, okay. Nikomu neřekneš a pokud prohraju, tak dostaneš 20 000 a můžete říct úplně komukoliv. Tak dobře, Trospy. Jo, tak dobře, tak mi dej moje věci, Jirko. Ano, platí to, Jirka řekl, že ano, ty jsi řekl, že ano, tudíž to platí, pánové. Ještě zlatá jabka chci, Jirko. Takže pánové, připravit na místa, pozor, 3, 2, 1, teď! Tak pojď, Jirko, tak pojď, teďka se už jen tak jako nenechám. No. Už se ti to moc nelíbí, že jo? Tak. Dostáváš, Jirko, dostáváš. Nemáš šanci vyhrát, nice, ty vogo. Yes, vyhrál jsem ve stringu. Jirko, bohužel, neměl jsme dávat druhou šanci. To se nepočítá, stringu, že se to počítá. Ne, že se to počítá. Ano, Jirko, je mi líto, prohrál si a Trospy zvítězil. Nice, ty vogo. Jirko, aby jsi nebyl smutný, tak já ti zítra ve škole koupím bagetu na svačinu, bereš? Dvě? Ok, tak dvě. Tak nikomu to tady neřekneš, jak souhlasíš, fakt to nikomu neříkej. Ano, souhlasím. Ok, takže za ty dvě bagety, ty vogo, to jsem mohl nabídnout rovnou.